Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. A dneska bude to teda moje první video od Mr. Černoušek. A jak jste mohli přečíst upozornění, nebo jestli jste nějaký malý kido, tak prostě to upozornění. Takže děkuji za upozornění a my zase jdeme do toho. Jdeme hrát. Dobře. Takže skončili jsme tady. Tam rozbil nějaký stalker celý barák. My jsme ho teď opravili. Ta pyramida tam slibuju, že nebyla třeba teďka. Ne, fakt slibuju, že tady nebylo nic. Není to ráno. Nic v tom není. No, to tady nebylo, slibuju. Mě teď zajímalo, jestli se něco zase objeví. Ale já jsem našel čestku. Co v ní bylo? Co? To mám zaplatit. Co to tam píše? Chceš ho? Chci. How you will pay? Jdi do baráku! Máš ten gem? Jo. Jdi dovnitř! Jdi dovnitř! Tím se platí. Mám gravel. Okay. Jdi za mnou! Jdi za mnou! Ne, tady je okno. Jdi za mnou! Teďka. Oh. Nebo já se budu dívat ještě. To by taky hraje ta songa. Taká. No, že já mám vypnutý tíže. Proč máš vypnutý zvuky? A proč ne? Víš, že to je blbý do videa, prostě vypnout zvuky, bro. Já vím, ale já moc nemusím ty zvuky. Jasně, spadni si. Ty budeš lákat. Kromě ty písničky stane se něco, nebo? Ale... On sem nikdo jde. Jestli tě teleportuje, tak to nebude moje chyba. Víš co, jdeme oba. Jeden za jednoho. Nevím, běž na něj. Aha, on tady není. Ta songa je fakt otravná. Máš, doufám, už zaplý zvuky. Mám zaplý. Ale počkej, jo. A slyšíš? Ale co to dělá tady ty věci? Žádný Orimy jsem nepřidal jako mod. Počkat, my jsme ukradli ten gem. Aha. No, slyšíš tu písničku? No tak ty máš teda hodně dobrý halucinace, abych čekal. Dobře, konečně přestala ta písnička. Ale prosím tebe, máme nějaký dřevo? Dřevo? Má. Je mi líto si to říct, ale nemáme žádný dřevo. Kámo, ty si dal někam ten emerald? Já jsem ho vyhodil. Kam? Vedle baráku to mělo být. Ale aspoň máme čestku. Pravda. Já zkusím zjistit, co je ten emerald. Já jsem vyblokoval dveře. Jsou odamklí. Jo, tady mám toho Little Steva. Už tady je čestka. To je moje.
Jo. Že jsi nic nevzal. Ne, já fakt ne. Yes, máme flint, můžeme si udělat flint and steel. Já mám taky flint, ale nemáme železo. To nevadí, já se teď podívám na internet, co dělá ten emerald. Erimy. Co? Jmenuje se to Orimy. Ne, to se jmenuje hráč, ta věc, co jsme získali. Jasně, ale ono to Jo, to není jsme- Orimilit, ale Orimy. Ne, to je ten hráč, nebo ten člověk, co tam psal. Dobře, To nebyl člověk, ale. oba dva Jinak víme. ten emerald v České je enemy. No já se zabiju, jestli nám zase napíše ten Red Badness. Já se podívám do těch modů, možná ten Don't Cry moc to dělá. No, Ten Twixel Stalker ne? To je ten Don't Cry, rozhodně. Ale co s tím můžu dělat? to já ti řeknu pouze jedno. Já nevím. Nevadí, já teď chvilku budu vyhledávat o tom. Dobře. Tak ale šup, jo. Musíme se ještě věnovat videu. Já vím. Já na chvilku budu AFK. Dobře, jsem zpátky. Absolutně nic jsem nenašel. Oh. Bro, mohl byste mi někdo vysvětlit, proč máme v baráku ten? Náhodou to se bude hodit. Jako. Já jdu hledat crafting recepty, jestli něco je. Laser block tady je. Laser. Ona mě to zaklepal. Jsme přímo u dveří. Co je stalo vlastně vůbec? Ole. Oleho. Hej. Hihi. Billie Jean's not my lover. Okay, shut up. Okay. Jde, že tak jenom se tam to nemáš náhodou nějaký jídlo?
tom se nic nedá najít, ti říkám. Ty se... Oh! Dovolil jsem se leknout to. Jakýho? Aho. Mě by fakt zajímalo, co je ten enemit. GG. To skoro Můžu ten Můžu meltnout ten enemit? Nemůžu. Já fakt nevím, k čemu je ten enemit. Tam se nic nedá najít, fakt. Se ještě podívám na ostatní mody, ale jediný nový item a nový tool. Co? Já se jenom něco stalo, ale to je jedno. To zeď? Není ničím, no. Aha, to měla být ochrana. Ten enemit. Toho se dají něco vykraftit. Jenom nevím co. Tak. Píše se tam, že to přidá i nový tools, ten mod. Mě by zajímalo, jestli teď získám dva sticky, jestli z toho můžu dát shovel. Ale já se potom vrhnu na rekonstrukci toho, jo? Natáčíš, doufám, ne? Jo, natáčím. Dobrý. Jo, dobrý, už 13 minut. Ale kolik máš prosím? Enemit je orečko, my z toho můžeme dělat tools. To se dá udělat shovel. Musíme z toho udělat rozhodně, musíme z toho udělat pickaxe a meč. To je vše, co z toho potřebujeme. Prosím tebe, ty jsi mi pořád... Oh! Stalker! Kde? No pojď ven, ne? Já nemůžu, já nemám dost HP. Jde tam ještě? No, samozřejmě tamhle. No nevidíš? Vidím. Ale tam je i Steve nějaký. Tady má itemy. Já jsem tě asi Co? nějaký sebral. Ne, já jsem ti žádný nesebral. Oni jsou venku. Sebral. Už tady není, baj. He said I want dance. Jej. Ne, nech to tady, aspoň jedny. She said I want dance. Jdu spát. Sakra. Ale stačí nám vlastně jenom zabít toho. Chce. No, ale on jde daleko. Dobrý, dělej, jdeme. Tak ti děkuju.
Hej, musíme získat víc do Orimy. Jo, to chápu. Hej, nevadí, použiju náš jediný, abych udělal shovel. Já chci vidět, jak dobrý to je. No, dobře, no. Sakra, on mi zase spustil. Slyšíš to? Jsem tebe nevzal Co? nevzal si náhodou moje schody? Ne. Slyšíš ten zvuk? Co? Ty nic neslyšíš, jo? A koukej, jak rychle to vymajním, ten sand. Si klidně půjč. To je z toho enemitu. Mě tady uklidí ten sníh. Nemáš náhodou u sebe moje schody? Kolik jich bylo? Strašně moc. Jo, mám 32. Dík. Necháme tady ten schod, já chci vždycky jít sem. No dobře. Samozřejmě spadni si. Je to vůbec nevadí. Ale my toho Steva můžeme využívat jako sklady. Prosím tebe, kolik máš dřeva? Dřeva mám 7 plenků. 7. Já jako to jsem... Uděj slaby. Takže jdu. Hej, ty když jsi dostal to You Will Pay text, No, tak pustil ti to písničku. no já jsem měl, že já jsem měl, že to, jsem měl, že Za mě to je personalizovaný, nebo jak se to říká. Že to je prostě, kde to vezme, tak ten bude jenom slyšet tu písničku. On tam nikdo je, za tím stromem. Viděl jsi ho? Já vidím. Jo. Proč zrovna? Viděl jsi ho, že jo? Ano. A ti to potom Tady je ukážu další na čestka. story. Nic v ní není. No, to právě bylo moje. Aha. Hej, myslíš, že ten enemy se dá najít v zemi někde? Nebo ho musíme získat tady tím? Buď takhle, anebo ho můžeme vymajnit. Že on fakt, vidíš, to je instant! To je instant! No co budeme používat tu, tady tu věc, co jsem teď vykraftil? Tu enemitovou. Everybody was concentrated. Hezky. Já mám strašně moc staku toho skibidi dřeva. Těch plenků mám strašně. Pokud jste dokoukali takhle daleko, tak napište do chatu Steve. To by se dělo. Já jsem se podíval, jestli pořád ještě natáčím.
Jo, dobrý. Konečně máme hotový barák, to trvalo. Tak hotový. Jeho nemáme. No ale máš dost slabou. Ty děláš více patrovous. No, Musí bude flat jako aha. A proč? Však nemusí být hezký, stačí jen aby to fungovalo. Těch jsem. please. Custom help. What? Sagaga. Gugara. Hej, tam je portál. Jako Ruinet. Ne. Tam ten Ejtrovej. Ejtrovej. Aha. A se jít podívat. Ne, nechoď tam. Proč? Co by se mohlo stát? Co by se mohlo stát? Asi umřu. Aha! Nemusel tam ode mě přijat teleport, ne? Ale nevíš, že se dělají ty campfire. Máš crafting book. Jo, takhle. No, to bychom mohli udělat komín, ne? Nemyslíš? Ty. Kamo. A počkám vás. To je škoda, jsme nenatočili tam první pár. Jako jo, no. Ale to, že se objevují jen tak pilary, mě docela štve. Já se jdu podívat z hory. Tady jsou dva pilary hned vedle sebe, aha. Ten jeden jenom nízky, ten nejde vidět. Hej, nebudem prozkoumávat. Budem prozkoumávat prosím dneska. Až děláme barák. Já pokud jste viděli něco, co my ne, protože jsme oba hrozně slepí, tak můžete nám to napsat. A ten, který to řekne správně, tak mu dám srdíčko na komentář. Přesně tak. Sakra. Máš tady slab. Kámo. A to je mají venduly. Ale mám to Zkontroluji tisk. Jaký? Jaký zase úkol? Já tady jenom něco udělám. Hej, neznáš hru Mecha Chameleon? Neznám. Mecha Chameleon. Neznám. Jsi trash. Tě nemám rád. Počkej, já zahraju písničku, poslouchej. Mám pro Jaký? Mám 3 flinty, co potřebuješ? ty flinty. Já spíš potřebuju to. Mě spíš napadlo, že bychom udělali Danger. Ten campfire. To jsme udělali. Asi bych to za pár minut dokončil teďka, tohle video. Kolik jako za pár? Nevím, za pár. Za 4 minuty, protože to už bude půl hodina.
Budeš dělat nějaký outro? No přece uděláme to outro. A jaký? Jo, jako v Minecraft. Tam ta hora, jak má díru, to vypadá jak Ačko. Nebo trojúhelník. Napravo, podívej se. Bravo, jo. No tady. Ještě to... Ne, teď napravo ještě trochu. To je opačně. Vypadá zajímavě. Dáme sám. Jdeme spít. Společně. Ty divný, nemyslíš? Teď jsem dal ještě. Ale tak dokončíme ten campfire, ne? No. Pro náš cíl. To jsi udělal ty. Tady, podívej se. Podívej se na mě. Jo, to jsem udělal já. Já jsem se hrozně lekl medvěda. Já jsem se toho medvěda lekl víc než čehokoliv, co jsme tady získali. A to jsme toho viděli hodně. Tak zakončíme to? Ještě ne, já potřebuju pár dřev. Kadi. Parkour. Získal... Co je? Kde ty posadovko? To neslyšel. Slyšel jsem nějaký vykopnutí dveří. Ale já jsem se zase lekl skeletona. Ale ne, já se vážně z tebe nedělám srandu. Hej. Teď levituješ normálně. Já ti slibuju, že jsi teď levitoval na chvilku. To se... A. To je asi ten problém, který musíme... Dobro za sebe. To vaříš. Máme to. Au. Kámo, to si děláš Trochu bolí. srandu. Já jsem chtěl vykopat ten jeden plank. Teda ten jeden slab. Ale sebral jsem ti nějaký kosti. No. Tak asi už to můžeme ukončit, ne? To venku ne, tady to je malý. Tak
počkat. Protože on byl v tom písku. Já v tom písku. Téma. Ano. Počkat. Můžeme něco udělat. Jo, jasně. A já něco musím najít. Daj mi chvilku. Jasně. Mezitím děje něco na videu. Takže BTV, jestli jste si nevšimli, tak můj kamarád má taky YouTube. A vlastně celá tato série do mého kanálu. A I do mého. ne, do mého. To se ještě domluvíme po tomhle videu, okay. Tak můžem? Tak pojď ale vedle mě. Takže tohle konec a doufáme, že tady aspoň bude tak 10 lajků a doufáme, že se vám tohle video líbilo. Zatím bye!